Čau čau lidi, já vás vítám na našeho dílu, ve kterém budeme dát Far Cry 3 a jak vidíte, končili jsme tam, kde jsme končili minule a jedeme vlastně, co mám vám říct, jedeme za něma, zachránit tu Lízu. Jsme se než místo Rook Islandu, vásoví piráti jenom kontrolují okolní oblasti. Komátku zabijeme 2 muchy, 1 ranu. Válce zva... A stanoviště jsou pro nás ostrov klíčové. Tam jsou, ne, to jsou naši. Získáme stanoviště pro rakiáty, oblast se stane nebezpečnější. To znamená, že všichni mohou rychleji cestovat ty záž možnosti, jak se válečně zlepšovat. Hej, já potřebuju zbraň, vole. Ty žijou v srdci ostrova, díky tetování ti budou věřit. Rekaští váleční, skutečný, aha, to už tu znova. Hele, cením si ty pomoci, ale já chci jenom zachránit Lízu a najít si kámoše a svýho bratra. Přeju si je čas bojovat. Všichni si rovni, Jason. Rozdíl je pouze v těch, kdo nekonají. Tohle je ten rozdíl. Hej, kamo, já nemám zbraň, ale. Co s tím uděláme? Postup, okay. Dej mi zbraň. Jo, díky. Jo, plus zabraníte zbraně. Jo. Čekaj, plus. No tak jdeme. Dostej kurvy. Lisa, I'm coming. Jdeme. Obejdem si to celý. A já. Držu bučokle. Já se trochu bojím, že se leknu. Čokl. Toho se trochu bojím. Běž do prdele. Tady je jeden. Že by mi kamarádi pomohli? Vůbec, že? Au. Au! Ho! Maraf! Ma. To jsem king, co? A mi nepomohli ludry. Fuj. Co mám? Co to je? Psí kůži. Lizo, where are you? Bude tam? Myslím, že ne. O, smůla. Je tam mečenka. Tak na západní straně toho skoro ostrova. Sem dorazíme, ozvu se. Jsi hodenkáče po cestě válečníka. To jsem rád, hoši.
Doktor Ehrhan bydlí na západě, ale neměj strach. Je to tam bezpečné, doktor na to bude čekat. Ne, ale budeme hledat ostatní. Až bude něco vidět, tak se ti hlavu vzhůru, Jasone. Na kmenci udělal velký dojem. Moře boha. No, tak já to vidím takhle. Že se přesuneme tady. Jak to? No to bude sranda, vole. Jdeme v káru. To musíme jako dojet. Jeepem je to lepší. Au. Dáme si toto. Ne, toto ne. Ne, toto ne. Ne, vůbec. Ne. Ne. Jo, to si vezmu. Jo, OK. Kamoš. Jo, ano. Super. Ukrytí jsou na zemi každé stanoviště satmecký vchody můžete, dobré. Au. Takže my si to vlastně jdeme tak. Aha. Au. No a kalíme. Zkoušky rakiatu. No, to já nebudu vůbec. Žebříčky, zás něco musím číst. Ano. Čakaraka. Jo. Jdu dobré. Byli jeden nové výzvy musí zemřít. Ty vole, tak 150 km normálně. Tady je rozcestí. Furt rovně. To je mega úplně to auto, hej. To je divný, že se tady berou krokodýly a někdy zase ne. Kalíme to. A teď už mám rovně. Dobře. OK, chlape. Tak, jdeme semka. Tady je řeka, takže tady teďka jdeme takhle. Lag. Džing. To ne! Do hajzlu. To jsem nechtěl. No, teď čím jako mám jet, vole. Jo, vásový lidi. Žádný problém. Tam mají jeepy. Jeepers tam majou. Tady doufám, tam je další buzerant. Tady žádný poplach není, myslím, toto není tábor vůbec. Kdyby mě viděli. Či tam je nějaký zvíře, určitě. Au. Au. Další. Au, kde?
Kde? Tam první. Moje míření je megácký. Náboje. $4. Se nepředvedl moc teda. Při kůži. To je jeden z svých receptů. Recept na co? Boj. No super. Tak. My si jsme teďka jeepa. To má trochu rozstřelný, to nechci. Ten vypadá celkem v pohodě. Tak ten nevypadá v pohodě vůbec, ale já ho beru. Jedu dobře. Aha, teď máme problém. Tady jen tak nevyřešíme. A jedeme. Je tam nějaký průchod? A není. Tam je nějaký auto. Vylezeme ju? Mohli bychom ho vylíst. Já, vylezeme ju, mi se to nechce tady to. Au! No kurva. Ale nemůžu řídit vůbec, to je divný. Jsem trochu posranej tady do těch odlíst. Abych vám... Tak jdeme. Počkej. Zamistři ho. Což trefíš ho? Máš štěstí. Bum. Jsme nahoře. My tam vylezeme. Je to ještě lehká. Zlez. Tady. Zase vidím hovno. To je vysoko. Tam kanec, vole. Nemám dalekohled? Jak to nemám dalekohled? Jsem slepý, ještě k tomu hlupý jsem. A jsme nahoře, vypneme to zařízení. Vybereme bednu. Soška pavouka. Vybereme bedničku. Zabijeme bedničku. Tak, a je to na obzoru. Tak. Já bych skočil sem. Počkaj. Tady chcou, vole. Tam to vidím, že tam ne. Že nemám ani káru, hej. Bych to zkusil přeplavat. Akorát, že by tam risk, že tam bude žralok. Jestli tady ta kára jede, tak bych mohl jet teoreticky, jestli ne, tak jsem v prdeli. Jo. Tady je kára, můžeme jet. Tak, jedeme. Počkaj, mapu. Jdu dobře. Au! A to už to snad přejedeš, ne?
Nepřijedeš, ty děláš srandu, ne? Cestou se tam dostanu. Au. Tě přijedu tě. Oba dva vás přijede. Jenom jedno, skoro. A tady je Jeep zrovna. Tak to má jebe. Kalíme to, kalíme, jo. Jo, dáme si závody, ne? Dáme si race. Počkej, kam se teďka jede? Dáme si race. Oh, motherfucker! Kurva. No je. No pojďte, ne? Sráči jední, vole. Oni to na ně budou čekat potom, a to úplně vidím. Já bych jí pro hobičky teďka nevím. Vůbec. Ale každopádně si to předem, dělej, rychlej. Tento díl bude velice krátký, lebo tohle natáčím hned po tím, co jsem dokončil minulý díl. To není tak dlouhý, víte. Protože jsem to se natáčel skoro hodinu. A když to natáčí tak dlouho, tak to lidi nebaví. Akorát to tak zabaví, když se někdo nudí. Kde jsi ty kokos, ty starý. Fazole, ne? Ty vole! Fialo ti pozvuje, když se nedaří, ale vlastně řečko je skvělý, fakt. Ha, mohli by ti zabít. Ještě jsem nevychytal tu správnou směs. Mimochodem jsem doktor Earnhardt, aspoň si to myslím. Jo, jsem Jason. Dennis říkal, že mi možná pomůžeš, že máš jednoho z mojich kámošů. Tak jedno z kámošů říkáš, ha. Dneska si chytám jednu dávku destilovat. Jo, to myslíš tu dívku Daisy. Aha, takže to byla Daisy. Myslel jsem, že používáš kódový jazyk. Dobře se v mým domě, pane. Tady. Tak, jdeme dovnitř. Něco blíká. Co je ta věž, myslím možná. Je. Plyn to oj. Daisy. Ano, samozřejmě, když jsem ti našel, měla pořezanou ruku, což by samo o sobě nebylo tak strašný, jenže si prosekávala kolem Antiaris Toxicaria, upasový strom, jedovatý latex, každou hodinu jí dávám protilátku. Kufříček růžovej, vole. Bojím se, že ještě budou třeba další dávky, zrovna jsem si díval do skřínky. Je prázdná, 10 dnů další. Najdi pár jeskyních hub a budeme v pohodě. Prohlej útesy na západě. Děkuji, doktore, omlouvám se za problémy. To je v pohodě, ta dívka musí žít kvůli tobě, kvůli mně. Ha. Tak, jdeme. Kde jsou ty si? Tady. Au! Tak se sjedeme, ne trochu. Carmichael Industries. Teď skakej vysoko. Nic? Kaneci. Ej. Ej. Ty vole. Běž do prdele. Běž jo.
Sraby. Pičo, hej, čo dostaneš? Ani náhodou, kamarádi. Au. Great. You didn't mention the cave was underwater. Šipečka. Kam teď jako? Aha. Ale plánem se utopíš, vole. Fuj, badálka. Jsem snad Crazy doctor. ten člověk, který ví, co dělá. Leap of faith. Šipečka. Co teď jako? Jo, polaně. Se trochu bojím, že mi něco vyjede. Jsem na tohle háklivý na to lekání. Vlastně mě to sere, když něco vyleká. Já to žiju jak debil vždycky. Já když se leknu, tak to je otřes. Takže doufám, že tady nic takového lekacího nebude, protože si to nepamatuju úplně dost. Už to fuká. To je, jsme v rauši, děj hoši. Hustý. Jsme v rauši, co to sakra je? Jsi v rauši, kamaráde, tam se tak říká, hej. Tak tohle je novinka. Jo, jsi v rauši. Nejradši máš červený, já taky. Ne, já zelený. To se neboj, kamarád. Uuuu. Co mám jako dělat? Jo, se to obrátilo. Džungle promlává se ze válečníka, co vede do srdce džungle. To je dobrý matroš. Volalo studio, mám tu roli. Tak tomu říkám dobrý matroš. Ohoho. Myslel, že se to budeme jako dospělí lidi, co jsme v Bangkoku. Jsme spolu a umůžu, jak jsi krásná. No to je tak dojemný, ty love story. Pš, mám vás na rozdě jako vaše kámoše. Bum, hop, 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 neposlouchej ty plance, dělej. Chvíli jsem táto, že vás postarám. Rally je tvůj malý bráška, vzhlíží k tobě. Hele, Jasone, přijde příště by si na mou pilotní promoci, že jo? Chyť ho! Promiň, mám práci. Chyť ho! Doktor Earnhardt. Hello? Čo se bojíš? Klerem ti to jde? Grant. Grante. Mám dělat, au. Houbičky. Au. To byl dobrý matroš. Vole. Jdeme pryč, pryč, pryč. Co nejrychleji tady mu pryč. Whoa. How long was I down there? No, vypadá to, že pěkně dlouho. Jo, dobře, dobrý. Skáč, skáč. Máš se čeho bát vůbec. Tak, jeden, šplhaj, šplhaj. Pán, no tady bych chtěl vylet, bez těch pirátů by to tady bylo úplně megácky.
Oni na dovolenou. Tady byli ti piráti, tak se tomu posadu, mě tak chytli normálně, hej. No. Pohni. Bolí ma za krkem. Hurá. To se na vrcholu tezu a vraťte se k doktoru Enhartovi. Do skleníku, dobře. Oni se spravujou. Jo. Druhou stranu. Mám houby. Jason, jaký příjemný bavení, zatímco byl pryč, uvedl jsem pár skvělých věciček, jo, a ta dívka je vzhůru, ale přišel jenom horečku. OK, díky za pomoc, kamaráde, může vypadnout. Kam jsem to jenom dal? Aha, jo, já jsem to vlastně snědl. Jak se směje. Výborně, to je jsem. Příple vodéku potřebuji pár minut, pěš se na ně podívat. Teď dělám rukama já, vy to asi nevidíte. Takže za Daisy. Za Daisynou. Co má za jídlo tady? Banány. Daisy! Jason! Jak se cítíš? Utekl si, tak se cítím. Doktor je nějaký divný. Ach, ten je neškodnej. Vlastně docela milej, odnes mě sem. Utekla jsem z konvoje, v jednu chvíli jsem omdlela, doktor mě zachránil. Jo, jsem rád, že jsi to zvládla, bylo to fakt drsný. Dějte, co se děje. On, mlč. Ne. Odčej si nech ty prase. Co je tohle? Tetování. Neumíš? Znávat? Budeš v pořádku, si promluvil doktorem od ostatních. Jo. Běž, dobré. Jason? Ať to dělá kdokoliv, ten, kdo zabil Granta, zasluhuje smrt. Ano, přesně tak. Půjdu s tebou mluvit? Samozřejmě. Nejprve si poděkovat za její záchranu. A to nic. A chybí mi ještě 3 mý kámoši a malý bráška. A že najdu, můžu je sem přivést? V žádném případě. Nemůžu si dovolit, aby tady přenechávat vásoví zajatce. Jejich chlapi lidi pravidelně berou zboží. Je to tady bezpečný. Nenapadne ho, aby je to někdo nechal. Prosím, doktore, nech ho přijít přijet ostatní, oni jinak zemřou. Agnes, já bych tě mohl odmítnout, samozřejmě můžou zůstat. A ten evidentně bouchá, balí. Asi budu přát dvojitou dávku na uklidnění. Budu pohodě, ano, to bude, já to vím. Počkej tady, dobře, budu najít ostatní. Tak jdeme, valíme. Mi volá. Jo, v pohodě, děkuji, Denis. Prostě díky tobě, to tvý vítězství. Můžu je nějak najít, můžu mi pomoct je najít. Víš, že jsi neprotiproti komunikaci s na Meduze. Mohl bych do komu místo těla poslouchávat signál. Loď ta nedaleko najela a hlídají to tam piráti. Cesta válečníka. Jasone, vycví své tělo a mysl ti bude následovat. Tetování ti pomůže. Jo, dobře.
Čili kam teď? Meduza. Kde je meduza? Tam je meduza. Meduza. Až tak daleko? No ty vole. No, by se jsme tady to rogalo. Odletíme kus cesty. Tak. Půjdeme mrdnout tady tyhle hochy. Poznámky k výrobě. Postupujte příběhem, ale to mě nezajímá. Yeah. Ano. Bluzák, dobré. Tak, tady měl být jeden tábor, myslím. Budeme ho neškodnit a tady mu končíme náš díl. Tak, Kara je tady. Uuuuh! Au, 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 au. To jsou ale debil. Jedeme. Valíme, valíme. Tady je ten tábor, takže my to tady nějak prokalíme tou džunglí. Toto projeď, ne? Jsi žludra. Tady si zapankujeme Káru. Budeme postřílet. Já bych to udělal poupatrně, podle mě. Všechny pomaličku. Dobrý. Kde je ten druhý? Už byl alarm. To doufám. Tak, jdeme. Au. Ty vole. Jak to uděláme? Postřílíme je všechny, ne? Jo. Tam mají toho pštrosa, toho bych chtěl. A utíkej. Zabije tam všechny. Vole, nespíš posily. Běž do prdele. Au. Takový kokot. Kde seš? Už jsou tady posily někde, myslím. Posilníme se pořádně.
Nejsi takový borci, co? Já jsem zabiják. Jsem vyhrál. Ne ten pštros. Podle mého je mrtvej. Nebo taky ne. Kde jsi, pštrosíku? To asi není pštros, něco takového to jiného, taky divnýho. Škoda, no. Jo, potom se budeme hrát poker. Jo, že vyřešíme si tady dovednost. Ale asi pavoučkovi. Tak to nechci. Nechci, volavka. A střelit od boku, lepší nám se případně od boku pistoli, jsem opal brakovnic. To bych se jí dal. Zkušené na vše pod sebou a zabijte ho. Jo, to si dáme. Tohle chci. Ha! Já to nemůžu. Proč to nemůžu? Ty vole. Jo. Pavouk. Takže my si dáme plavečka. Jo. Mám zvuku stejně hned, takže to nevadí. Haha. Takže. To je z dnešního dílu všechno. Mějte se krásně. A čekejte na další díl. Hojásek.